Tak jo, logísek. Včerejší den plný převozů, závozů, rozvozů. Než si na to vrhneme, sluší se i poděkovat všem členům kanálu Cestuj klasikou. Tamhle vidíte napsaný na tabuli a tady pode mnou jsou ti, kteří se připojili do členské sekce přednedávnem, díky čemuž pomáháte vlastně mě vytvářet tahle ta videa a samozřejmě tam máte i malý bonusový obsah navíc. Díky, že vás mám a teď jdeme na video. Modrou škodovku pořádně upucovat, dostat na sklad, tam naložit bílou škodovku, odvízt do Hradce a mimochodem tohle je fakt skvělý. Ostatně, když jsem se s panem majitelem tady toho krásného bráku kdysi potkal poprvé, to už je asi 6 nebo 7 roků, tak jsem mě ptal, co bych, jako, kdybych vyrostl trošku, tak co bych, jak bych to chtěl. Já jsem mu říkal, že bych chtěl takový hezký kravín někde, nějaký patro třeba, jo, tam autička na hraní, výtah, aby se tam mohli dávat, no a pod tím nějaký dílny a to. No a tady, jak vidíte, tak pán to stíhal malinko dřív jak já. No nicméně, abych nejel z Hradce s prázdnou, tak jsem naložil tuhle fanku. Ano přátelé, tohle je Felicie Fan, kterou znáte z mýho kanálu už, IT Tripu for Fun, tak. Tohle auto jsme před mnoha lety s panem Snídalem ulovili kousek od Modeny a dovezli ho do České republiky, bylo moje. Já jsem ho pak přesměroval do Hradce, tenhle kus, a teď se mi zase na chvíli vrací. Zase ho budu mít malinko v péči, tentokrát toho asi bude víc, bych řekl, protože tenhle vůz má nového majitele. No a dnešním úkolem bylo, že včera v noci jsem s tím přijel, a dnešním úkolem bylo mimo registraci Mustangu a spoustu dalších věcí, tak dostat tohleto na sklad. No a tak jsem si tak hezky přišel k diskotéce a našel jsem tady takovou hezkou kalušku. Čerstvou, pravda. A voda je to samozřejmě. Nebo samozřejmě, prostě je to voda. A tak jsem začal bádat, pátrat, čmuchat, zkoumat. Jo, než mě budete hejtit, že to je jako špinavý, to auto je terénní, já to taky používám, takže ano, je to špinavý. No nicméně, došel jsem odborným kvalifikovaným proskumem k vědomí o tomto dílu, respektive o jeho dysfunkci. A to, kde ukazuju teďka prstem, přátelé, tady ten celý element, tak tohle je chladič nafty, respektive nafta, co jde z motoru, tak prochází tady chladičem, aby do nádrže se vracela na Vratce relativně chladná, nebo na úrovni nikoli teploty, co je tady na hlavě, ale že jo, je tam vodní cesta, že jo, tady vidíte cesty naftový, jedna druhá, tady a to tok je voda, tím voda vlastně jenom prochází. To je takový jako zvláštní radiátor, bychom řekli. No a tady, pod tou hadicou, když chvilku počkáme, kamera nám zaostří možná, jo. Tak když si chvilku počkáme, tak pravděpodobně uvidíte kapku. A teď tam byla kapka, jo. A je to čerstvota, je to novinka, je to aktuálně jako taková hezká věc, tak prostě přijdete k autu a ono se děje tohle. No a já jsem teďka popravdě na vážkách, protože tohle je moje pravostranná totok. Pravostranná diskotéka, taky tady je pětka samozřejmě. Už jsem z toho si pár věcí vzal odsud sem a vypadá to, že bych si z tohohle potřeboval sem vzít i ten chladič nafty. No a já jsem před chvilkou dokončil registraci tady tohohle vozu. Ano, registraci na český SPZ-ky. Tohle je, poznáváte zase z YouTube mýho, tohle je Jankův Mustang, pátá generace, 4.6 automat Cabrio, který jsme, tenhle kus jsme dovezli cirka před rokem z Polska. A ano, až teď, až v roce 2023, a ano, fakticky až v nové, o po prvním třetí, to znamená v nové novele, tak jsem ten kus pro Janka registroval, to české, že už tady tohle je Jankova nová SPZ-ka. No já jsem teďka na vážkách, jestliže mám udělat svýho Janka, přestože tohle je teďka dokončený a on už by si rád jako vozil na českých značkách a shodou okolností je prostě na nějaké rodinné akci, tak jestli se na všechno mám dneska vybodnout, sundat na tomhle střechu a užít si tady toho fanfárovýho počasí. A nebo, jestli se mám pokusit vlastníma sílama tam z toho vypreparovat chladič nafty a pokusit se ho narvat sem, což bude velká zábava, hlavně z důvodu kotvení té naftové cesty, to bude jako super. A nebo je ještě ve hře varianta, že donutím Janka, přestože je tady v civilu na rodinné akci, přijet sem a odpracovat si
registraci tohohle vozu tím, že odtama vezme logo tak a udělá tak. A sám jsem zvědavý, jak to dopadne, mám 12.46 část oběda. Protože varianta B je už pouze ta, že sednu do Safrána a pojedu dom spat. Nebo pojedu na vélet, anebo se budu vnímrat tady v těch anglických popelnicích. Takže kdybyste si náhodou chtěli někdo koupit Land Rovera, tak to doporučuji vřele. Trošku se potvrzuje to, co se o nich říká, že z každého majitele dělají mechanika. Protože znáte mě, jaký jsem já nešika, ale už mám za sebou pár výměn, třeba týhle hadice členové, že jo, vědí. A už jsme se tam drbali s kabelovým svazkem na vstřicích. No a pak je tady samozřejmě na tom autě spousta jiných věcí, které už tady proběhly, že jo, je tam jiná hlava, je tam jiná převodovka, ale to naštěstí dělali kluci, kteří tomu rozumí. Já jsem jenom asistoval trošku u té převodovky kdysi, takže ano, i z člověka, jako jsem já, který si je fakticky manuálně spíše nezručný, tak takováhle hezká věc udělá mechanika. Já? No a před chvíličkou volal Janek, že prý ho mám vyzvednout, tak si pro něj jedu. Schválně se teďka vsázejte v komentářích, jestli si vezme Mustang Gazdr, ne? A nebo jestli mě pomůže si umazat ruce. A třeba ten anglický opičinec oživíme nakonec. Je někde v pracovním? Nebo na slušňáka? No, a dopadlo to přesně tak. Ahoj, Janku. No. Tak, starý a v úvozovkách nový, respektive z angličana. Tady ten čurbes, respektive přijít na to, jak to vymontovat a vymontovat to, mě zabralo asi 3,5 hodiny vlastně. No a je to jeden z důvodů, proč je neefektivní, abych já cokoliv na autech dělal, protože já skutečně jsem méně zručný a méně šikovný než lidé, kterými se snažím obklopovat. Takže tak, no a teď už jenom stačí tohleto dát někam pryč a tohle už jenom namontovat auta. No a mezi tím zatočím na Instagram storyčko o tom, že mi to trvá strašně času a že přijedu domů pozdě, abyste to někdo vyřídili Terese, tak se Tereska zjevila a i s Miminem. Mimino. Čau, Mimino. A mám tady oběd. No, protože proběhla svačina, tak já mám vlastně to, co jsem demontoval poslední 3,5 hodiny z toho auta důle, tak tam mám šup, nacvakaný v cukuletu, utahu poslední šrop. No a teď ještě, že jo, expanska se vrátí na místo na hadice, zalije se to a pak se pokusím o start. No a pak se to odzdušní a budu doufat, že z toho nikde nic nepoteče, nebo minimálně ne, tady a v ideálním světě ani ne na okolních hadicích, co jsem měl dneska v rukách, takže. Takže přátelé, po 4 hodinách tato ta podivnost běží. Nafta z toho neteče, to vypadá, asi nikde, nejspíš, nezná. Takže já můžu pomalečku odzdušňovat a pak se tím budem svíst. Tak jo, teplotu nám to asi za chvíličku zvedne, respektive počítám, že se otevřely všechny okruhy. Topit to topí, nic z toho neteče, tak myslím, že můžeme jít pomalu dom, respektive testovací jízda, že jo, s vlekem, když to mám zapřáhlý, tak rovnou zátěží. No a asi to pro dnešek můžeme prohlásit za hotový. A mám tady další úkol a to je Tres Amigos, to je, řekněme, typická kombinace kontrolek pro tyto vozy. Předpokládám, že v mém případě je to zase tím, že mi nateklo v rámci teďka toho, co z toho auto všechno teklo, takže mi natekla voda na čidlo ABS a na pravém kole. To zjistím ale až s diagnostikou, nebo až to uschne a bude klid. No a o pár dní zpět, malé pokračování, vody tam trochu ještě je, protože, no, si ukážem tady. Takže tady máme unboxing jednou rukou. Tady máme nový díl za 1117 GDPH,
A to je, přátelé, Totok. Nová expanska. A to hlavně kvůli tomu, že já jsem tady tenhle ten bílej zobáček. Jo, on je takhle dole. Takhle, tady. Tam je ta hadica. Tak já jsem tele. A urval jsem ho, že samozřejmě. Když jsem to tady capoval, proto mi to tam teklo. Takže teďka je quest vyměnit expansku. A bude to hotový konečně. Snad už to mám konečně z krku, tady tu věc. Anglickou bláznivou, safra.